Honzo, úvodní zápas jarní části, vítězství 3-1 nad Sigmou. Jak jsi spokojený hlavně s výsledkem, s prvním zápasem, jak bys ho zhodnotil? Tak s výsledkem jsem úplně naprosto spokojený, protože to byl důležitý zápas pro nás. Samozřejmě začátek toho roku jsme chtěli zastihnout výsledkově výborně a myslím si, že se nám to podařilo až v půlce první půle, kdy nás jako Sigma překvapivě zatlačila, ale dostali jsme sice góla, ale pak jsme to do poločasu zvedli a dali jsme branky a pak už se nám hrálo snáš. Ta příprava nebyla úplně podle ideálních představ, zrušené soustředění, hodně pozitivních, žádný přátelák, tak báli jste se toho zápasu z tohohle pohledu? Tak nebáli, ale věděli jsme, že nás tady to potkalo a my jsme na to nechtěli myslet, chtěli jsme odevzdat maximum a na to, co jsme si prožili jakoby v té přípravě, tak až tak hrozný si myslím, že to nebylo. Takže neprojevovala se nějaká nerozehranost v úvodu zápasu? Tak z začátku asi jo, že jsme se trošku hledali, ale myslím si, že jsme to pak jako zvládli s přehledem úplně. Ty osobně si vstřelil 2 góly, vlastně už po čtvrté během své ligové kariéry, tak co ten hat-trick, jak moc je daleko? Tak ten mi asi není přáno dát, ale jsem rád, že jsem dal aspoň ty 2 góly a pomohl jsem tu mančaftu zase úplně jinak než tím poctivým běhavým výkonem a dneska mě to odměnilo, že jsem dal aspoň ty 2 branky. Jak moc těší 2 góly, jak bys je i popsal, protože ty i v televizi si hovořil o tom, že dáváš góly z těch složitějších situací a ty jednoduché si složitými uděláš? Máš pravdu, že to tak je. Nevím, čím to je, ale vždycky si tam nějak nachomejtnu, vyberu si ten prostor nějak. Spíš si myslím, že to je ta intuice, kde to vyběhne ten balon a máme štěstí na to a jsem tam, kde mám stát a pak to doklepnu do brány. Zatrnilo tě hodně při té penaltě, když Mandous na ten první, tvojí první střelu vyrazil i v kontextu s tím, že vlastně kudy předtím proměnil? Ano, je to tak. A mě spadnul obrovský kámen ze srdce, protože jsem to tomu týmu nechtěl pokazit, ale na jednu stranu jsem si věřil, že ji prostě proměním a my jsme si to v kabině s klukama jako řekli, že jsem útočník, že chtěl, abych dával branky, ale kudy to trefuje úplně s přehledem a myslím si, že toho exekutora nebudeme měnit vůbec. Za Olomouc dnes nenastoupil Roman Hubník, ty jsi sváděl hodně soubojů s Benešem, jaké byly ty souboje s olomouckou obranou? Tak byli důrazný, oni si mě docela dobře hlídali, byli mě na tělu, že jsem se nemohl ani jako rozeběhnout, ale snažil jsem se dělat servis pro ty naše záložníky, protože jsou hodně kreativní a plus Niko a myslím si, že se nám to trošku nám to drhlo, ale pak se nám to dařilo, měli jsme tam nějaký dobrý kombinace a pak už jsme se to ošahali a nebyl s tím problém, ale Beneš je tvrdý stoper. Dobrý, furt to má, tomu tý Olomouci má asi co nabídnout, ale bylo to tvrdý a těžký. Ještě dotaz ke stavu hrací plochy dnes. Jaká byla, protože se o tom hodně mluví, teď je velká zima, hraje se hodně zápasů, tak jaký byl dnes terén v Edenu? Já jsem byl úplně nadšený z toho terénu, protože naši trávníkáři odváděli a odvádějí furt jako fantastickou práci a musím jim za to poděkovat, protože tak připravený trávník, jak jsme dneska měli, tak to se jen tak nevidí a moc krát jim děkujeme. Hned v úterý nás čeká pohár s Duklou. Je teď výhodou v tomhle období, v zimním období, kdy nás čeká hodně zápasů, mít ten kádr přece jen trochu širší? Tak asi jo, že se protočíme na jednu stranu a dostanou šanci jiní hráči, kteří si to zaslouží a to pak na trenérovi nebo na trenérech jako se s tebou oni zvolejí, ale my samozřejmě chceme jít do finále nebo chceme ten pohár vyhrát a ty kluci zase odvedou fantastickou práci. Ty jsi měl vlastně velké prsty v té první gólové šanci, respektive situaci při té první penaltě, kdy vlastně byl na tebe faul. Jak jsi viděl tu situaci a padají hodně dotazů na to, jestli jsi zahrál rukou nebo ne? Tak nevím teď přesně, od koho tam letěl ze strany balón a já jsem si ho zpracoval jsem si ho do těla. Necítil jsem jako ruku, prostě to bylo tak v rychlém sledu, že jsem to hrál bokem, zpracoval jsem si to, dal jsem si to trošku dál od nohy a myslím si, že tam přišel hráč Greščák a pak mě podrazil a jasná penalta si myslím. Čeká nás náročné jaro, věří, že tohle byl ten správný start do něj? Tak já si myslím, že určitě, protože Olomouc hraje fantastickou sezonu, má to dobře rozjetý a nás čekal těžký soupeř na začátek a myslím si, že tohle to nám hodně pomůže, tohle to vítězství a zase jsme nalili na tu vítěznou naší vlnu z minulého roku a jasně budeme se snažit v tom pokračovat i nadále.